Track. Tak přátelé, bude skoro 11 hodin a my teprve teď vyrážíme, nebo ne vlastně, 10 hodin bude. A vyrážíme směr Jižní Morava na kola v únoru, což je úplně něco nepředstavitelného, neuvěřitelného. Každopádně musel jsem se ještě tady stavovat a dát asi 20-minutovou zajišťku pro taťku. Víte proč? Protože se mu nechtělo vytahovat auto z garáže, protože by se ho zbytečně špinil. Tak to je celý legenda, abyste věděli. Tak dorazili jsme do Hustopečí, krásných asi 15 stupňů. Takže sundávám bundičku, dávám si ji do dresu a vyrážíme. Chceme aspoň stovku dneska zvládnout. Taťka už má letos něco naježděného. Co ty už si dneska najezdil? Kolik máš letos? Necelých 200. Necelých 200. Jako, možná bych byl i rád na těch skialpech někde, ale nedá se nic dělat, že? Sníh není, takže je třeba jezdit na kole. A letošní sezónu si myslím, že toho musíme jezdit daleko více než minulou. Přátelé, máme za sebou asi jenom hodinku jízdy a já mám takový hlad, že si musím dát svaču. Protože už je jedna hodina a je čas oběda, no. Ale oběd není. Jede se na kole, maká se, dře se. Tak co máme v plánu? Do Moravského Krumlova si teď zajde. Tak za sebou máme 76 kilometrů. Na to, že to jsou moje první letošní kilometry, tak mám docela dost. Já mám 76. Co, to by se jede dobře? Jo, jde to. A jdem do té pekárny, dobré? Aha. Teď? Teď povím. Tak do Pohořelic, do nejlepší pekárny v republice. Už se těším, už mám hlad. Já už nic nemám. Obě dvě tyčinky jsem snědl a teďka si dává první jídlo teprve po 2,5 hodinách jazdy. Ještě tu mám gumové medvídky, takže už cítím, že na mě jde ten hlaďák, ale jsme dorazili do Pohořelic a do nejlepšího pekařství v republice. Tak si dokoupit něco na pití a na jídlo. Už máme nakoupinu, já jsem si koupil nějaký kakao tvarohový řez a rohlík slaný, jak mám nějakou sůl. A teďka slanou do lamanku, jaká je? Dobrá, velká. A kolik máme za sebou kilometrů? 100. A ještě? No, 20. 15. Takže 120 km krásná únorová výška. Pár minutek před západem slunce jsme dorazili k autu. Tak co, jaké to bylo? Super. Super? Jako víc času mohlo být, no. Zvonili.
Že? Ale dobrý. Tak, teď mě tady čeká ještě lauf proteiník na regeneraci. A fíčíme domů. 2 hodinky v autě zase. A v autě ještě vám řeknu jednu takovou zajímavou informaci ohledně tréninku pro komplexní sportovce a tréninku na kole. Proč je to dobré? A jaké to má benefity a výhody? Takže ještě pár slov na závěr. Chtěl bych říct, proč je ta cyklistika tak dobrý sport a doplněk pro komplexní sportovce. Když běháte, nebo běháte na horách, i na asfaltu, kdekoliv jinde, tak tam je velký, výrazný excentrický komponent, excentrické zatížení, které může nějakým způsobem poškodit ty svaly a prodloužit regeneraci. Takže je to náročné na pohybový aparát. Když to cyklistika, tam vlastně šlapete, není tam žádný dopad na zem. Cyklistika šetří klouby a jste schopni perfektně rozvinout kardiovaskulární systém a vytrénovat kardiovaskulární systém. To znamená, že cyklistika je dle mého, a co se týče kombinace silového sportu a nějakého vytrvalostního, tak asi nejlepší kondiční aktivita, která tolik právě nezatíží ten pohybový aparát a neovlivní tím pádem i ten silový trénink v posilovně. Takže pokud hledáte nějaký doplněk právě k tomu silovému tréninku, cyklistika je jasná volba. Samozřejmě pokud to proložíte s turistikou a během, tak je to naprosto ideální. Lauf. Čau a budu se těšit do dalšího videa. Hned začíná netrefenou ránou. Byla to těsná rána na 4 hodiny. To jsme mohli vidět, že po této tvrdí